lidičky, vítám vás u dnešního videa, kde si probereme pár typů koní. Každý typ koní, neboli toho konkrétního koně, je zase nějaký ten šlejch. A ty šlejchové teda nám představují tentokrát různé kategorie, kde se nám výrazně mění píce a koncentráty. Takže zase vás poprosím, připravte si papír a tušku. Prostě totiž zjistíme, zda se ty koncentráty a píce pohyblivě mění anebo nemění. Samozřejmě budete potřebovat si napsat, za prvý si napište denní krmná dávka, dvojtečka. Pak si napište píce, dvojtečka, koncentráty, dvojtečka, dietní směsi nebo dietní přípravky, dvojtečka a poznámky, kde si budeme říkat zase nějaký typy výběhů, nějaký typy bylinek, který podporují stabilitu trávicího traktu. Tak já si to tady připravím. Tak mám to připravený, takže první je hříbátko. Hříbátko sající hříbě ve věku 1 měsíce až 6 měsíců potřebuje 0,5 kg až kilo speciální směsi pro hříbata ve 4 dávkách denně. Plus teda pije mateřský mléko. K tomu samozřejmě potřebuje vápník a fosfor, který je v poměru 1,25:1. A potřebuje samozřejmě hodně bílkovin, vápníků, vitaminů, minerálních látek a měl by být co nejvíc ve výběhu nebo na pastvině. Pak tady máme další hříbátko, který je odstavený. To je ve věku nějakých 6 až 18 měsíců. To už má takovou speciální granulovanou směs pro mladá hříbata, plus by měl dostávat vojtěžku a seno. Měl by mít vápník a fosfor v poměru 1,75:1. Za další jsem si pro vás připravila teplokrevníka, takže tady máme, dejme tomu, teplokrevníka. Teplokrevník, který je vysoký v kohoutku nějakých 165 cm, je to spíš honební typ, používá se k zaměření na drezuru. A je to teda teplokrevného typu, který všichni moc dobře známe. Tady ten kůň by měl mít nějakých 80% píce. 20% koncentrátů, ve 20% koncentrátů by měla být nějaká směs pro sportovní koně. Potom by tady měly být granule s vysokým obsahem vlákniny a měla by tady být i řezanka ze slámy. Takže dietní přípravky jsou nějaký šťavnatý krmiva a samozřejmě čerstvý nebo sušený beninky. Tady ty koně by měly být v běhu někde na dvoře nebo na nějakém suchém výběhu, kde by se jim měla omezit ta pastvina. Samozřejmě by se měla skrmovat malá množství směsi s vyšším obsahem energie, protože je to lepší než průměrná energie, která těm koním ukládá tuky. Kdybyste měli mít tady to průměrné krmivo, tak vlastně jenom tomu koni tím ubližujete a dáváte jim za příčinu toho, že ty tuky bude mít. Za další jsou samozřejmě tady bylinky, které jsou prospěšné, k tomu patří třeba česnek, hloch, svízel, jo, to už je na vás. Hlavně mnozí koně tohoto typu jsou dlouhodobě ve stájích, v důsledku povahy jejich práce a tento zvýrazněný nedostatek aktivity je predisponuje k tomu tloustnutí. Takže tito koně dostávají deky a zachází se s nimi jako v bavlnce, všichni to moc dobře známe, na rozdíl od jiných koní, pravděpodobně z důvodu jejich hodnoty a pro jejich vzhled vlastně, který oni mají, protože jsou prostě nádherní, ale co si bude. A samozřejmě pro to optimální zdraví, ale i pro tu výkonnost my chceme prostě to zvíře udržet zdravé a energetické, takže proto bych dávala přednost krmení s vysokým obsahem vlákniny, s nějakým doplňkem malého množství vysoce energetické směsi. Je to lepší než větší množství směsi s průměrným obsahem energie, která se může v těle uložit v podobě tuku, jak už jsme si řekli. A samozřejmě jsou tady šťavnatá krmiva a čerstvé byliny, které jsou velmi prospěšné, protože mají vysoký obsah vlákniny. Jsou zvlášť vhodné pro koně, kteří jsou dlouhodobě ve stájích a kteří mají de facto čerstvou potravu, takže tak. Pak tady máme další typ koně, který je
respiratorní, takže krmení respiratorního koně znamená většinou nějakého paňasa. Takže my si tady ukážeme dalšího typ, vybrala jsem si teď Mustanga, tady ten kůň je teď momentálně plňas. A plňasové má, tady ten kůň má potíže s tím, že píce sama o sobě neposkytuje potřebný přísun kalorií. Příliš mnoho energie je ale učiní příliš bujnými, navíc k živému charakteru, který mají, se stanou pak téměř neovladatelnými, což je docela dost častý problém tady těch plnokrevníků. Vypuštění takových koní do výběhu na co nejdelší dobu jim pomůže uvolnit se a vydat jistou část energie, vystrašení nebo nějaká stresová ta situace může negativně ovlivnit to jejich trávení a to jejich zažívání. Samozřejmě i to vstřebávání živin, takže se na to musí dávat pozor. A jsou tady zapotřebí samozřejmě i kvasnice a probiotika. A ty jim pomůžou dosáhnout optimální funkce těch střev jejich. A rozhodně tady ty koně v denní krmnou dávku měly mít 2,5 až 3% tělesní hmotnosti toho příkrmu. 70% píce by měla být teda tráva, seno. Koncentráty by měly být teda nějaká směs pro kondici, měla by tam být dvojtěžka, měly by tam být nějaký typ probiotika. Já vám třeba můžu doporučit BioEquin probiotik, který jsem používala, dělá to krásný zázraky, protože má to živý mikroorganismy, tady mikrobakterie, které vytvoří v tom trávení takový ochranný obal a tím udržují prostě ten trávicí trakt zdravý. A hodně to pomáhá a prospívá to i koním, který jsou hodně náchylní na ty koliky. Takže bych rozhodně tohleto zařadila na místo. Samozřejmě tady ty koně by měly být co nejvíc ve výběhu a užiteční bylinky pro tady ty koně je třeba kozlík lékařský, hloh, hermánek a tavolník. Pozor teda u kozlíku dávat malé množství, dělá to občas i neplechu a dává se kořen, jo. Tak, tady máme ty takový dva podobné typy plemen. Takže tady máme průměrnýho military koně a tady máme vytrvalostního koně. Tak, vytrvalostní a teda military kůň, tak se vyznačuje tím, že vytrvalostní kůň je většinou Arab a ten má středně těžkou práci a military kůň má tu těžkou práci. Takže jejich denní krmná dávka se rozlišuje v tom, že vytrvalostní kůň, tedy Arab, má klasicky 70% píci a 30% koncentrátů. A military kůň má zase 60% píce a 35% koncentrátů. Oba dva tedy mají denní krmnou dávku na 2,5% tělesní hmotnosti, takže v tomhle jediném se nerozlišují, akorát v těch příkrmech. Takže military kůň, tady ty koně trvale vykonávají celou řadu těžkých prací, které vyžadují jak přesnost, tak i sílu. Mohou mít problémy s tím, aby se vůbec kdy vypnuli a znovu své baterie dobily. Je proto nezbytné, abychom jim pomohli udržet nějaký optimální duševní, nějakou optimální duševní i fyzickou pohodu a získávali tak optimální výsledky. Takže tady ty koně by měly mít těch koncentrátech pracovní neboli soutěžní směs, nějakou prostě pro soutěžní koně. A měla by tady být dvojtěžka, nějaký vitaminový a minerální doplňky, probiotika a nějaký olej. Tady ty koně by měly být samozřejmě co nejvíc ve výběhu, příležitostně by se jim měly doplnit nějaký elektrolyty, to samý u Arabů. Měly by se taky měly doplňovat příležitostně elektrolyty. A u tady těch military koní právě potřebujeme ginkgo bilobu, která je lidově jinan. Jsou to bylinky, takže nějaká řeřika, pampeliška, bukové a lískové větve a to všecko jim zlepší tu výživu. Měly by se jim dávat taky celý kukuřiční palice, protože poskytují energii a stimulují vlastně ten příjem té potravy. Z toho bych se vůbec nebála. Tady u Arabů to máme tak, že tímto koním se dobře vede při práci a jsou od přírody už docela dost aktivní, co mě to vyplo teď to video, tak pardon. A hlavně jsou čilí a jsou s dobrou životní energií, tudíž už žádnou energii navíc moc nepotřebují. Tady je to v důsledku hlavně jejich plemenitby.
Takže zásadní je dodávat jim krmivo s vysokým obsahem pomalu se uvolňující energie, aby ten kůň prostě hnedka ze začátku naletěl jak smaragd a najednou nebyl v cíli a tam vám pomalu umíral. Tady spíš jde o to, aby pomalu postupně tu energii nabíjel a ne, aby prostě po celou dobu to šlo spíš tak, že na konci prostě toho závodu vytrvalostního bude někde ležet na zemi a něco, nechci ani pomyslet. Hlavně by se měla taky i předcházet té ztrátě tělesných hmotností, která vyplývá hodně z nervozity. Tady ty koně jsou strašně nervózní, protože nemůžou pak běhat, protože jsou hyperaktivní, potřebují fakt hodně pohybu. V tady těch 30% koncentrátech je pracovní směs a směs pro přibírání na hmotnosti. Takže to by se tam určitě mělo zařadit, měly by tam být zase granule s vysokým obsahem vlákniny, nějaký probiotika a pivovárky na podporu trávení a nějaký olej v podobě tuku, dietní doplňky, šťavnatý krmiva, měly by tam být čerstvý nebo sušený bylinky, zase tady ten kůň by měl být taky hodně ve výběhu, ty elektrolyty teda doplnit a hlavně pozor teda na vojtěžku, protože někteří arabáci na ní mohou být alergičtí, takže na to bacha. Užitečný je taky kozlík lékařský, hloh, heřmánek a tavolník, takže tady ty bylinky taky bych přidávala. A dál tady máme naše oblíbené rekreační koně. Rekreační koně ještě pak uvedu trošku víc na poníky. Takže rekreační koně jsou většinou koně nebo poníci, které jsou ježděni třikrát do týdne a jen zřídka nuceni sami vynaložit nějaký úsilí. Většina jejich paliva by měla být dodávána vlastně nějakou formou pastvy nebo skrmováním píce s občasným vitaminovým a minerálním doplňkem. Jejich denní krmná dávka se pohybuje ve 2% až 2,5% jejich tělesné hmotnosti. Samozřejmě by měly mít více nějakých 80% a 20% koncentrátu, takže tady se to snižuje. Měly by dostávat nějakou udržovací směs v tom té podobě příkrmu a nějaký granule s vysokým obsahem vlákniny, klidně to můžete dávat půl na půl. Pak by tady měly být nějaký šťavnatý krmivá, nějaký čerstvý nebo sušený bylinky a já teda příležitostně jako přikrmuju spíš jako když jdu jezdit, než když nejdu jezdit, samozřejmě záleží, jak ten kůň na tom zrovna kondičně je. Hlavně u poníků je to dost proměnlivý. Takže v dietních doplňkách zase zařadíme nějaký šťavnatý krmivá, k tomu patří třeba i jablko, mrkev. Nějaký zase sušený nebo čerstvý bylinky. A tady ty koně by měly dostat třeba šípky na podporu hloch a vrbku a měly by být co nejdýl prostě v tom výběhu. No, pak tady máme teda poníky pro hry a soutěže, který jezdí třeba 4 hodiny. Pracují třeba taky jenom o víkendech a zbývající dny mají volno. A tady tu chvíli pak vede tomu, že ty koně stloustnou, nebo poníce stloustnou. Tady je nějaká kombinace toho předvádění a skákání třeba. Může se skrmovat směs s vyšším obsahem energie v těch dnech, kdy zvíře těžce pracuje a pak se převede zpět na krmení s vysokým obsahem vlákniny během volných dnů. Takže zpátky půjdete do toho rekreačního typu. Takže tady by nějaká denní krmná dávka měla obsahovat 2% až 2,5% tělesné hmotnosti, nějakých 70% píce, trávy sena, 30% nějakých koncentrátů, kde by měla být zase nějaká udržovací směs, měla by tam být zase nějaký granule s vysokým obsahem vlákniny, v dietních doplňkách zase nějaký jablko, mrkev, nějaký bylinky, měly by být ve výběhu, a můžeme tam zařadit třeba česnek, kozlík lékařský, zase třeba hloh, heřmánek a tavolník třeba. Jo, tady většinou se tady ty bylinky používají skoro všude. Pak jsou tady poníci, kteří jsou náchylní k laminitidě. Laminitis je běžný problém, když jak poník touto chorobou onemocní, bude se mu vracet. Laminitida je taková rotace kopytní kosti po neinfekčním zánětu škáry kopytní, k
která je v tady tom místě, tady jakoby vepředu, takže jakoby tady máte nějaký první článek, pak máte druhý článek, pak máte kopyto, tu kopetní kost, a tady právě v tom místě tak to může být narušený. A samozřejmě tady prevenci napomáhá především dieta s vysokým obsahem vlákniny a nízký obsah nějakého škrobu. Musíte si dávat pozor na ten škrob, ten by neměl v tom krmivu vůbec být, úplně nejdy. Poníci, kteří žili po celý rok venku na nehnojených pastvinách s doplňkem syna během zimních měsíců, se lépe přizpůsobují změnám ve složení trávy v průběhu roku a trpí laminitidou méně než poníci u stájení, kteří se vyhánějí na pastvinu jen občas. Tělesná hmotnost poníku může dramaticky kolísat během roku, ale to též pozorujeme i u divokých koní, kteří touto chorobou netrpí. Takže samozřejmě tady prostě budeme pozorovat to, že ten kůň jednou je prostě tlustý, jednou je hubený, jo, tady prostě u těch poníků to většinou bývá problém, proto hodně se koukáme na to, kdy má mít ten výběh suchý, čistý, bez trávy, úplně nejlíp, kde je překrmovaný jenom senem, aby prostě měl zase zpátky to bříško a nebyl by prostě ten kůň tlustý. Samozřejmě tady ten poník, který má laminitidu, bude vyžadovat lékařskou péči, bude se muset držet zavřený v boxu a bude dostávat omezenou dietu, takže tady si na to fakt jako dávat pozor, koukat na kopítka, jestli jsou v pořádku, zda nějakou laminitidu nemá nebo ten netrpí. Tady ty koně by měly, tady ty poníci respektive by měly dostat granule s vysokým obsahem vlákniny, měly by mít sojový olej a probiotika s pivovarskými kvasnicemi. Tady ta denní krmná dávka se snižuje na 1% až 2% tělesní hmotnosti. Měly by dostávat 95% píce teda a 5% koncentrátů, takže by měly hlavně dostávat spíš to seno, tu trávu a samozřejmě nějaký bylinky a zase nějaký jablíčko, mrkev, něco, nějaký štěmnatý krmivo, co je trošku podpoří. Hlavně celoroční pobyt na nehnojených pastvinách bude předcházet změnám ve výživě, takže když budou 24-7 hodin venku, bude se jim dařit mnohem lépe, protože budou víc odolnější, méně náchylníky, být co nejvíc v tom výběhu, ale pokud bude pobyt na pastvinách omezen, takže ptej tu pobyt. Dávat jim rozhodně na podporu nějaký hlok, žebříček a třeba pohanku. To jsou takové nejlepší bylinky zase pro tady ty poníky. Pak tady máme posledního koníka, kterého jsem si připravila, což je tenhle koník, který už je přes 20 let starý, je na nějaký penzi nebo polopenzi, tady to znamená, že je teda v důchodu, tady ten koník. Tady ty koníci mají už sníženou schopnost účinně vstřebávat živiny a mohou mít i problémy se žvýkáním, takže vzdor nevelké zátěži potřebují bohatší zdroj energie neboli kalorií a snadno stravitelné bílkoviny a vápník. A pokud mají problémy s příjmem sena nebo trávy, mohou se jim zkrmovat granule s vysokým obsahem vlákniny spolu s cukrovarnickými řízky, aby se jim dodávala vláknina. Tady ty příkrmy už jsou většinou třeba i máčený, protože ty koně už mají třeba i špatný zuby, takže se jim špatně žvíká. Vlastně jejich denní krmná dávka zahrnuje nějakých 2,5 až 3% tělesní hmotnosti. Tady se jim to zvyšuje, tady to už není jako klasický rekreační kůň, tady už je prostě problém i s imunitou, tady už začíná prostě spoustu potíží a trablí z důvodu různého onemocnění kvůli jejich narušené imunitě z hlediska stáří, s tím prostě se většinou nic neudělá. Tady už je potřeba 70% píce a 30% koncentráty. V tady těch 35% koncentrátech by mělo teda zahrnovat hlavně nějakou směs pro kondici, nějakou směs pro veterány, takže něco pro starší koně, které jsou už prostě v důchodu, takže by měly mít prostě speciální směs. Granule s vysokým obsahem vlákniny, tam by měly být taky, měly by tam být i cukrovarnické řízky, vojtěžka,
probiotika, pivovarský klasnice, olej nějaký zase třeba lněný. Samozřejmě zase mají nějaký dietní doplňky neboli přídavky, takže tam by zase měla být nějaká šťavnatá krmiva, tomu samozřejmě sušený nebo čerstvý bylinky. Potřebují tady ty koně už i rozhodně hodně vápníku, potřebují i bílkoviny, musí být taky co nejvíc ve výběhu. Ovocný ocet je užitečný doplněk diety, jablečný ocet třeba bych použila, ten je takovej super, že to může být i na dezinfekci vhodný, jako na dezinfekci ran na kůži toho koně. Já sama jako ten jablečný ocet mám doma. Zase bych tady doporučila nějakou vrbu, tavolník a kostival. To je k dnešním typům vlastně úplně všechno. Doufám, že vám to zase nějakým způsobem pomohlo a já se na vás budu těšit u příštího videa. Ahoj!